Ne, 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 ne. Chápeš to? Nevíš, jak jsem si udělala ten piercing na zadku? No, bylo to super. Škoda, že si to nemůžem zopakovat znova. No, nemůžeš si to zopakovat znova. Navíc, mám docela velký hlad. Koukni se na to. No, měli bychom se jít nažrat. Mňam. Spajku, ty nažranče. Chápeš to, že já mám také hlad? No, co to je? Nějaká zpráva. Od princezny Luny? Milá Twilight. Srdečně tě zvu na pařbu v Praze. A je to super pařba. Posílám ti 2 lístky. Žádné jiné asi nepošlu. Čau. Twilight Sparkle. 2 lístky na pařbu? Jo. Moje malá sračka. Já vidím sračku. Přes ten dekátku. Je. Tak už se koukej. What the heck? Super. Pařba je na začátku. Škoda, že tam nemůžu jít já. Wow. A to jsou ty 2 lístky. Ale já tam nepůjdu. No, měli bychom tam jít hned. Ale koná se ve 21, ty blbko. A tak si musíš... Ale ty jsi moc malej na to, chápeš. No, já bych na to šla, já nejsem malá, mě už 22 a prodávala bych tam koláčky. Měla bych takový prachy. Každej by sežral moje jabka a já bych je házela do truhly, ty své peníze. A pak bych opravila svůj dům. Pak bych tomuhle pomohla to opravit. A mojí babičce bych opravila klíče. Super, a bude tancovat. Ach, já bych na tu oslavu chtěla. Ale jestli mi to dovolíš. Jasně, ale teda slyšela jsem, že pořádáte nějakou pařbu. Můžu tam jít taky? No, ty se do toho nepleť. Co ty tady děláš? Já mám ty lístky, ne ty. Hej, já mám ty lístky. Dáš mi to? No, protože já bych tam chtěla. Ale protože ty jsi tady vládce, nevím, ale mám to před očima. Budou tam rychlé hovna, kteří budou strašně svištět, ale já je překvapím. Já umím dělat úplně takové triky. Umím běhat. Umím letět. Všichni vojáci se na mě budou dívat. Jenže já udělám zákrut a hovno. No, a teďkon udělám A vidíte, blesk. A oni otevřou huby. Úplně na plný pecky. Všichni budou jásat a mě vezmou do týmu. Beru si tě. A budu součástí rychlých hoven. Už se na to moc těším. No, tak dáš mi ty lístky? Naval je. Já jsem silná, sportová. Tak počkej chvilku. Hej, já mám ty lístky, ty blbečku. Já. Ne, ty. Tak se vyklid. Z cesty hned. Páka. Nechte toho. Já chci žrát. Takže mě necháte nažrat. Aspoň chvilku. Jasně. Tak se běž nažrat. Jasně, běž se nažrat, jasně, prosím tě, běž se nažrat, prosím tě. No, tak já už jdu a nechám vás tady, protože mi kručí v břiše. A naserte si. Tak, čau, já jdu. Jdeme Spajku, necháme je tady, ať si to vyřeší sami, radši. Čau, holky.
Teďka, vole. Jej. No, já ti dám. Mám opravdu nějaký hlad. Nechápu. Cože? Netopíři. Fuj. Já se poseru. Tady jsou lístky na Galloping Gala. Galloping Gala? To je nejlepší barva. Můžeme se na ní vydat obě. Budu tam strašně pařit. Budu všechno dělat. Rozbíjet, zabíjet, všechno. Udělám si nějakou fotku. Budu žrát sladkosti, přežeru se jim. Nechápete, jak je to úžasný. Je to úplně nejlepší oslava ze všech. A já jsem velitelem, Takže já budu velit všem, ale hlavně jim navelím a si užívají a budu žrát sladkosti. Samozřejmě nechybí i moje hry. Takže to bude super. Chápeš to? To je můj vždycky dnešní sen. Super. No, já nevím, můžeš je mít. Cože, ty máš lístky na Galloping Gala? Jo, má lístky na Galloping Gala. Má je. A co? Já na to vždycky dělám šaty a nikdy mě tam nepřihlásili ty sobci. Ale teďka, kdybych dostal tu pozvánku, tak bych se setkala s tím nejgalantnějším hovnem na světě. Cože s hovnem? S tím nejgalantnějším. Kráčela bych si jako princeznička na bále. Všichni by na mě čuměli. Kdo je tahle hnusná? Kdo je tohle hnusný hovno? Já bych se jenom už klídla. Princezna Lidumila mě bude chtít dát svého bratrance. Všeho svině. Svého sviňáka. Bude to nejgalantnější hovno na světě. Zamilujem se do sebe. Pak budeme tančit na bál. A on mě požádá o můj roh. A já svolím. Pak to bude nejgalantnější super svatba všech hoven. Všechny hovna na mě budou čumět. A pak se vezmeme. Bude to super svatba. A jestli mi ty lístky nedáš, tak já budu smutná. A to já ráda nejsem smutná, takže mi je dáš. Víš, že jo. A jestli ne, tak běž. Hele. Pařba. Jo, tahle pařba se mi líbí. Díky, že jsi mi to přines. Hele, heluky, nechte toho. A já se jdu nažrat. Tak komu to dáš? Nikomu? Hele, já bych si ten lístek chtěla nechat. Můžeš mě tam dopřát. Hej, ty vůbec nejsi elegantní, ty blbko. No, dělala bych tam různé triky a šla bych na zahradu. A ráda bych tam šla. Byly by tam různé květiny. Ale smrděly by jak hovna. Ty nejkrásnější hovna ze všech. Tak by tam byly motýly, který by měly úplně hnusné zbarvení. Bylo by tam i kupa dalších zvířat, nějaká kachna, tukan, nějaký štros, nějaký kolibří, nějaký káně nebo psu. A budou tam všechny barvy ptáků. Už se na to moc těším. Tak, dovolíš mi to? No, nevím. No, myslím, že nevím. Hej, ty to dovolíš? To já jsem nejlepší a ty mi to dáš, protože jsem nejrychlejší a umím to. Hej, já
To potřebuju na opravu. Vy mě nechte, přestaňte se hádat konečně. Nech nás bejt. My teďka řešíme něco. Jasně, něco řešíme. Už se nehádejte. Běž do prdele, běž do prdele, běž do zadku. Koho mám vybrat? Pinkie Pie, Applejack, Rainbow Dash, už mě nechte bejt, já si potřebuju rozhodovat sama. Chápete to? Takže teďko půjdete do prdele a já potřebuju žrát. Dobře, jdeme do prdele. Já to vyřeším, holky. Super, už na to čekáme 100 let. Koho bych měla vybrat? Pinkie Pie, Rainbow Dash, Applejack, Rarity, Fluttershy. Koho mám vybrat? No. Kdybych si... Nechci! On se tě ptá, co chceš k žádlu. Jo, chtěla bych nějaký špagety a jestli máte hambáče. A já bych chtěl... nevím, prostě nějakýho hambáče. To stojí moc peněz. Nemyslela si, že si koupím něco levného. Jasně, peníze jsou na duše, ty blbe. No, tak jsem to zase spackal. Jasně, že jsi to spackal. Spackal si to. Ale kolik mám jich dát pozvánit? Třeba zůstali smutný. Hele, tady se nese ten hambáč a to se... Mňam. Možná si dám nějakou... Cože, kam všichni utíkají? Dešti? Žádný déšť není. Aha, co to děláš, Rainbow Crash? Hele, chtěla jsem si zajistit ty lístky. To myslíš vážně? Jo, jasně. A tak jsem ti udělala světlo. Děláš si prču? Ne, nechci světlo. Tak jak chceš. Já tu díru teda laskavě zatmavím. Jasně, tak čau. Ahoj. Čau. Čau. No, tak. Naposledy čau. A už běž. Dobře, koukám na to žalostně, ale tak čau. Tak, je to lepší. Kurva, zmokl mi toast. Ty jsi zvině. Twilight, ty jsi celá zmáčená. Nevadí. No, teda, je mi hned celý. Promiň, ale vypadáš hrozně. To nevadí, prostě nevadí. Víš, co dělají nejlepší kámošky s rohama? Propíchnou se. Jasně, že ne, nechci. Takže budeme se oblíkat. Ne, pomoc. Zas mi necháš mi účest. Cože? Já jsem úplně krásná. Teď se podívejte, krása. Ble. A teď ty svině. Cože? Ne. Au. Jauhejs. No to teda si děláš prdel. Jej, to jste něco vynechali, čau. No, to je fuk, koukej. Jsi krásná. Jo, jsem krásná. Ale neděláš to jen kvůli tomu lístku? Jo, jasně, dělám to kvůli tomu lístku, jenom pro tebe. Ale pro nikoho jiného to nemám. Jsme nejlepší kámošky, tyka, od teďko. Žádná Rainbow, žádná Applejack, nic. Žádný kámošky, jenom my. My jsme úplně nejlepší. Chápeš to? No, tak zatím teda čus. Ne, já jdu čus. A už se jdu pořádně nažrat.
ty blko. Pokračování příště.